Ahoj želoci, tady je Marek Auer. Vítám vás v mé tradingové místnosti. Co nás dneska čeká? Ukážu vám moje tradingové setupy, které se chystám obchodovat, abych opět zhodnotil své bitcoinové mince. A věřím, že tyto setupy by vám mohly pomoct ve vašem tradingu. Můžete je zahrnout nebo můžete vidět jiný náhled na trhy s mém podání. Jdem na to. Dnešní analýzu provedu na instrumentu XBTUSD, jak bývá mě zvykem. Proč XBTUSD? Protože je to instrument s největšími zobchodovanými objemy v průměru, když to pro nás s ostatními burzami. Tudíž pro mě, jako pro tradera, který pracuje s objemy realizovaných obchodů, tak tenhle fakt mi dává menší statistickou výhodu edge pro mé obchodování. Na týdenním grafu vidíme, že pracuju s dvěmi zásadními úrovněmi. První je tato červená rezistence. Trh na ní reagoval z pohledu historie, například zde, zde bylo odbídnutí ceny, ale když si protáhneme tuto úroveň, tak vidíme, že tato oblast byla zásadní pro rozhodování tady, tady a nebo například tady. Mnoho traderů vnímá tuto úroveň jako zásadní potvrzení píčeho trendu v případě toho, kdyby došlo k proražení právě to, této úrovně směrem vzhůru. Mně tohle dává i smysl z pohledu této trendline, kterou vidíme zde. Pro mě je to spíše diskreční rezistentní úroveň momentálně, není až tak silná. Hlavně zásadní je tahle červená. Takže pro dlouhodobější bíčí spekulací, je právě zásadní prožení této úrovně, jak jsem mluvil i minulý týden, a akceptaci ceny v této struktuře. Tím pádem, kdybychom se dostali vzhůru s nějakou dominantní sílou, tak se očekávat otestování struktury právě v této rangi. Moje hlavní struktura, se kterou budu pracovat, je tato červená, že bychom mohli právě otestovat tuto červenou oblast. A pak to se dál bude dít. Opět otázka dle zapojení, jaké strany. Momentálně si netroufám říci, ale to uvidíme pravděpodobně v dalších videích. Druhá úroveň momentálně pro mě je tento zelený support. Když si taky se zásadní roli při rozhodování zde a vidíme, že trh na výkli grafu akceptoval nějakou dobu, několik týdnů, tu cenu pod ní, než prorazil vzhůru s těmito dominantními objemy. Že pro mě je tohle zásadní opět support a ten trh v případě nějakého agresivního otestování při dalším pohybu směrem zůru může, může klidně klesnout dolů a s tím, že bychom mohli počítat i s propadem ceny dolů. Ale momentálně to na nižších tajfrem takhle nevypadá. Podíváme se na to. Na denním grafu vidíme situaci trošičku detalněji. Vidíme, že právě trh akceptuje cenu pod touto úrovní, tuto červenou, zároveň i pod touto modrou trendline, tu diskreční trendline. Stále vidíme, že trh nevyplnil daný gap, 1, 2, 3 gap, který slouží momentálně jako supportní úroveň, takže tato úroveň stále drží. A začíná se nám formovat, když to vezmu trošičku liberálněji, tak nějaký stoupající triangle, tri stoupající trůhelník. S tím, že by mohlo dojít například nějaké kompresy ceny zde a nakonec by mohlo dojít k průrazu retestu této rezistence. S tím, že by měla být větší šance, že bychom tuhle úroveň už mohli držet. Kdyby došlo k proražení právě tohoto formujícího trianglu nebo této trendline, tak vnímám, že býci momentálně nemají sílu Směrem zhůru a mohlo by dojít právě k retestu gapu, s tím, že je i zvýšená šance toho, že bychom mohli tenhle gap celý vyplnit a po případě retestovat i tento zásadní support. Tento support tvoří zároveň, nebo co na podní, tvoří důležitou strukturální úroveň, kde by mohli právě konzervativní tradeři vstupovat do pozice a řídit si pozice. Takže tady by pro mě byly zajímavé příkupy. Příkupy nebo vstupy vnímám zajímavé pod tímto supportem, protože bych vnímal, že tato cena je v rámci nějakého range podhodnocená. Kdyby ta cena opravdu prorazila a začala akceptovat cenu nahoře, tak vnímám, že budeme pravděpodobně dále testovat struktury, které jsme ještě neotestovali. Tato rezistence je další úroveň na otestování a pak tahle dominantní struktura, a což je zároveň i oblast vyšší střední hodnoty, takzvaně value ROI high, a to už bude velmi zajímavé sledovat, co se zde bude dít pro případný růst nebo po případnému spekulaci níže. Uvidíme, zatím nebudu ještě spekulovat ani na jednu stranu, počkám si, kam ten trh půjde a jakou, s jakou dynamikou, s jakým zapojením hráčů. Z pohledu RSI vidíme, že ta cena se nachází stále nad nulovou hodnotou a že se tlačí směrem zhůru do překoupené oblasti. Pro někoho by bylo spíše možná vhodnější počkat na korekci RSA a právě spekulovat spíše long po nějaké korekci, což pro tradery, kteří spekulují na indikátory, může být zajímavé. Také záleží, jestli používáte například Moving Average a kluzové průměry. Já je tady mám, ale nepoužívám je. Tady mám, myslím, že spreadu 20, takže jenom se dívám, kde ta cena, jak je akceptována například, ale není pro mě nějak velmi zásadní. Jdeme stále leníže, teď jsme na 4 hodin timeframe. A vidíme, že minulý týden jsem pracoval s dvěma scénáři na základě tohoto trianglu. Pracoval jsem s tím, že by ten trh mohl právě prorazit tenhle support, tento 50% retracement tohoto impulzivního pohybu směrem vzhůru. Což se nakonec nestalo, tenhle, tenhle support drží a stále z mne nepřišla síla, která by vyvedla tu cenu nahoru, nad, daný weekly, nad danou výklidní rezistenci. Osobně jsem žádný z těch scénářů neobchodoval, protože zde nebyl uh, nějaký setup v rámci nižších timeframe, který bych mohl tradovat i v rámci třeba těchto úrovní. A navíc uh, jsme se pohybovali v nějaké střední hodnotě daného triánglu, takže uh, pro mě tam nebyl žádný trade nakonec. Nicméně tradoval jsem minulý týden, vzal jsem několik tradeů, hlavně spíše právě z těchto oblastí. A nebo po případě i těchto. Co bych vám mohl říci, jak, jak, dál třeba budu spekulovat, tak mě bude právě zajímat tahle tato trendline, jak ten trh bude schopný držet nad ní. Pokud přijde další retest a s tím, že ta cena bude se tlačit směrem zvůru, tak jsem schopný otvírat longy s malým stoplosem pod danou trendline, s tím, že bychom mohli spekulovat právě do oblasti tohoto trianglu s nějakou pákou, třeba když tady budeme obchodovat do, 100, do stoplostu do 50-100 dolarů, tak můžeme obchodovat páku zhruba kolem 50, takže to je na každém, jak by si to chtěl zvolit, Opět je to v rámci risku vašeho kapitálu, takže momentálně já riskuju několik procent kapitolu na obchod s tím, že si jdu vždycky s pozitivním riskovým trišem. Vidíme, že právě tato oblast mi dává smysl, že tady máme i vykusnutí v profilu a případně, a případně bychom tu pozici mohli zajišťovat právě s tímto prvním targetem a další targety bychom mohli mířit nějakým odpalem směrem zhůru s obrovským riskovým trišem, že bychom si mohli vzít právě nějaký home run ale to už je spíš odvážnější scénář. Já to možná, no, pravděpodobně to zkusím. Uvidíme, jak to dopadne. A když tam budou, velké šance v Overflow, když tam vidím nějaké zajímavé hráče zapojení, zapojené zde, tak jsem schopný otvírat tam e-trade. Takže pro, takže pro tohle úroveň momentálně budu sledovat. Nechci vidět akceptaci ceny, pod tohle trendline, to taky nebude dobře. Chtěl bych rychle vytažení zpátky a pak bych chtěl, akcept, pak bych chtěl vidět zapojení bíků, po případě poražené medvědy a hned, hned, vstupovat pro aktivně s malým stop a spekulovat zhůru. Kdyby došlo k poražení trendline, tak čekám, že bychom mohli právě testovat znova tohle 50% úroveň retracementu s tím, že bychom mohli i pokračovat k retestu tohoto supportu opět, když jste někdo breakout obchodník možná by dávalo smysl zestupovat, ale čekám, že tady bude těžké se dostat s dobrou cenou protože bude zde nějaký zkus splnění. stopky, tady budou hodně stopek vlastně obchodníků pod a, touto konsidací, že bych očekával právě, že bychom se dostali pozdě do tradu a to už taky nechceme tradovat já jsem momentálně long a, střední době, takže spíš vyhledávám long situace, nesnažím mít se zbytečně do short situací. Takže bych spíš byl konzervativní a v případě právě průrazu této trendline, tak bych čekal právě nějakou reakci zde, a pak v případě bych se snažil nastoupit nebo naskočit v rámci obchodování nebo ředění pozic v těchto úrovních. V případě risku, kdybyste někdo chtěl trvat tuto oblast, tak bych se zaměřoval právě stop loss někde pod uh, tímto low volume noudem, někde agresivně, po případě i pod tímto point of control. Takže je tak to jenom na vás, jestli si spočítáte risk reward ratio, po případě jak věříte bitcoinu a tak dále. Z pohledu pozičního obchodování nebo swingového také. Velmi pozitivní zprávu, kterou jsem zaznamenal, bylo to, že došlo ke zvýšení objemu na baktu. Vidíme, že průměrné objemy se zvýšily zhruba na 6 milionů dolarů. To vnímám jako velmi pozitivně, i když dané objemy jsou stále velmi nízké, ale oproti těmto žalostným objemům, které jsme viděli zde nějakou dobu, tak právě to zvýšení, několika násobné zvýšení, je velmi pozitivním impulzem. A to by právě mohlo i zvýšit důvěru regulovaných hráčů v trhu a mohlo by ještě pomoci právě přitéct další objemy. Tenhle růst objemu vnímám tak, že někteří regulovaní hráči mají zájem o Bitcoin, vnímají Bitcoin jako velmi zajímavý volatilní instrument, který nabízí ziskové příležitosti. A i z pohledu toho, co se děje ve světové ekonomice, jaká panuje zvýšená rizikovost, a držení, uh, nebo celková rizikovost držení některých asetů, tak právě Bitcoin je pro mě zajímavá alternativa, nejenom jako volatilní uh, nějaký, nějaká komodita nebo nějaký kontrakt na spekulaci, ale i z pohledu střednědobého hlediska nebo dlouhodobějšího hlediska je to velmi zajímavá alternativa. Podíváme se na graf dominance. Minulý týden se mluvilo o tom, že uh, by mělo právě dojít k 50% retracementu. Po případě bychom měli jít ještě dolů na 1,68 s tím, že tady máme point of control, za mou supportní úroveň. Ten trh tam pomalinko, nebo ta dominance tam pomalinko momentálně přichází právě potom někteří kteří tady budou vidět i nějaký falling wedge s tím že tady čekám nějakou reakci směrem vzhůru opět do této rezistence tak uh, očekávám právě pohyb směrem dolů nahoru a pak uh, uvidíme co se dál bude dít jaké tady bude zapojení uh, v případě kapitalizace a jestli ještě bude probíhat nějaký korektivní pohyb takže věřím k, uh, těm kteří jsou třeba v nějaké pozici na altcoinech tak to můžou nechat právě dojet na nějakých zajímavých setapech uh, technických setapech některých altcoinů Altcoiny nechám klukům nebo Martinovi v tomto týdnu. Zítra tady bude Martin, takže ten vám určitě nějaké altcoiny ukáže, nějaké setupy, které bych chtěl obchodovat nebo které obchodoval. A v rámci komunity tím pádem dostanete zajímavé informace. Z mé strany ještě jednou zmíním: čekám případný nějaký long setup v rámci inteligentního obchodování, kratších, range, spekulacích, samozřejmě na páku s nějakým rychlým řízením peněz jak jsem vám ukazoval, nebo také můžu spekulovat potom na v případě nějaký propad ceny, na příkupy bitcoinu nějak níže a někdo agresivní jako já třeba už mohl právě spekulovat v rámci aktuální vlajky. Takže to je všechno pro dnešek. Doufám, že vám moje analýza nějak pomohla, že vám v kombinaci s ostatními tradery v naší žralčí komunitě pomohla Celkově uchopit trhy tak, abyste na nich vydělávali, abyste k ním přistupovali zodpovědně s, s řízeným riskem a dobrým riskovým trhyšem. Zatím vám přijdu ty nejchody a uvidíme se snad příští týden. Ahoj!